Takto to nedávna vypadala severní část Míchovského nádraží, kde bylo i zázemí dopravce RegioJet. Toto jsou záběry pořízené při natáčení naší podzimní reportáže. No a takto vypadá stejný prostor dnes. Od podzimu se ale plno věcí změnilo a práce se přesunuly z provozní části nádraží na tu určenou pro cestující. Například nástupiště za mnou je již prakticky zdemolované a podobný osud čeká i ty ostatní. Jedná se o dlouhá léta prakticky nevyužívané nástupiště, které se nachází nejblíže terminálu autobusů. Postup práce je v tomto případě jasně vidět. Následně také dojde k výstavbě čtvrtého nástupiště, které bude sloužit především osobním vlakům směr Hostivice a Rudná o Prahy. Obnovy se dočká také kolejiště a veškerá infrastruktura stanice a trati. Jedná se o investici zprávy železnic a hlavního města Prahy. Právě Praha zde nechá vystavět také nový parkovací dům s kapacitou až tisíc míst. Hotový by měl být do roku 2030. Ty práce by měly trvat zhruba tři roky a půjdou ruku v ruce s výstavbou terminálu nad kolejištěm, což je investice hlavního města Prahy, který propojí veškeré možnosti dopravy v lokalitě. Bude propojen s nástupišti stanice a zároveň lávkou spojí teď dočasně rozdělené části Smíchova. Mimo jiné zde také vznikne sídlo generálního ředitelství zprávy železnic. Nádraží má být hotové v roce 2027. My se tomuto tématu budeme věnovat i nadále, například za několik týdnů v dalším videu. Michal Maklá, redakce Metrobus.